zrovna vyrážím na dovolenou, ale chtěl bych vás pozvat do Bratislavy na pláž pod Ufom 28.8., kde vystoupí Haeta 6 Crew, Moja Reč, spoustu DJů a dojdi se podívat aj na beatbox. Takže Martes Beatbox Show, pláž pod Ufom 28.8., vidíme se v Bratislavě. Tak do moje bandy, to jak začínat si s nesprávnym chlapikom. El Clásico, fantastiko. Tak prirodzenú kvalitu nenapodobíš plastikou. Chlapci vynašli swag, a keď nemáš vlastný, si wiggity wack. Simsalabim, zjavia sa jak džin. Každý pije za 2,5 chlapa jak shit.